Ahoj, děti, jsme na straně 5 a pokračujeme třetím cvičením. Pojďme se na ní podívat. Přečtěte zadání. Jasný, počítej. Tak jdeme počítat. 9 plus 4 rovná se. Ano, slyším, že 13. A druhý řádek. Pozor, tady je 9 plus 4 také, takže výsledek bude stejný. Ale počítáme koruny, takže 9 korun plus 4 koruny rovná se 13 korun. No a koukám, že se tady někomu povedlo napsat dva příklady úplně stejné pod sebe. Tak, máme to dobře? No, body bychom neměli. No a vy počítejte další dva sloupečky, zkuste to samostatně. Tak máte, ono to netrvalo dlouho, takže se podíváme na řešení. Takže tohle máme správně. No a jak to bylo tady? Tady v celém sloupečku byl příklad 11 minus 9, což je 2. I tady je 11 minus 9, i tady je 11 minus 9. Jenže pozor, tady jsme počítali metry, takže ve výsledku musí být i metry. Tady jsme počítali s centimetry, takže všude v tom příkladě musí být centimetry. V posledním sloupečku se nám zase opakoval příklad 9 plus 2, výsledky stejné, ale pozor, když tady máme jednotky, v tomto případě gramy, tak výsledek také musí být v gramech. Kilogramy, 9 kg plus 2 kg rovná se 11 kg. Máte? Výborně, takže jste určitě připraveni na další cvičení.